Že jsem vám teďka ukázal. Takže čau všichni, já vás vítám u nového videa. Opět jsme u hry Dark Orbit a jdeme na to. Takže, právě je, dneska je pondělí. Točím to v pondělí s tím, že za námi je víkend, který nebyl úplně šťastný, jelikož hra moc nefunguje. Respektive spousta lidí má problém lognout se na mapu. Takže je trošku složitější hrát. Včera v neděli nebo mě to v podstatě pátek, sobota jelo, v neděli už to bylo horší, to už jelo tak nějak jako na půl, no. Takže kupoval jsem boostry, těch jsem nevyužil úplně tolik, ale nějaký brány jsem udělal. Aktuálně mám 16,7 miliardy zkušeností a 332 milionů cti. Když byste se ptali, kde jsem nabral tolik té cti, tak jak jsem dodělával úkoly na ty piráty, to znamená anhilátory, sabotéry, interceptory, tak jsem měl ten 50% booster plus ještě nějaký boostery z Vortexy z Uberek, to znamená ve finále jsem měl nějakých 80 až 90% boosterů, to znamená z jednoho úkolu jsem dostal nějakých 50, 55, 60, něco takového milionů cti a nějakých 620 milionů zkušeností. To znamená, získal jsem toho relativně dost. Ruku v ruce s tím jsem dostal spoustu ranků, to znamená aktuálně mám 4,125 milionů rankbodů, s tím, že máme už hodnost kapitán začátečník a na další hodnost potřebujeme 6,2 milionů aktuálně. To znamená, to nám ještě chvilku zabere. No, jinak co je nového, asi mám o nějaký 2 studijní body víc jsem teďka dával. Což je fajn, jelikož nevím, jestli se to načte, ta hra je prostě úplně zalagovaná. Tak, mám už teda 42 studijních bodů, dneska jsem to dělal laserovou optiku, to znamená, budeme se víc trefovat, je tam o 25% větší zásah nebo pravděpodobnost zásahu laserů. No, jinak tady asi není úplně nic moc novýho, můžeme se ještě kouknout do hangáru s tím, že tady úplně asi nic moc novýho není, lítám teďka na Centurionovi, protože se mi zdá asi nejlepší, když mám tam ty moduly. Tady v Petovi jsem trošku upgradeoval, to znamená koupil jsem všechny sloty do Peta na lasery, trošku jsem vyupgradeoval moduly, teda mechanismy, něco jsem si tady dokoupil. Heaty ještě nemám, zatím nebylo tolik Uridia. Mám tady čtverkový protokoly záchrany, to znamená, abych z Vortexky dostával skrz Peta větší odměny o něco, což není špatný. A ještě jsem si tady koupil trojkový protokole na vetřelce, to znamená, Pet dává trošku větší damage na BLKách a podobně. Je to celkem blbost, ale pomáhá to relativně hodně. Chybí mě tady ještě pár Prometeusek, ale koukneme se teď do hry a uvidíme, co s tím dokážeme udělat. No, takže, co tady máme? Já už tady aktuálně dělám úkol ze 100 misí, to znamená 300 krystalonů, 450 lordákium a nazbírat 48 tisíc proméria. To jsem sbíral teďka z Vortexky, z Eternalky, z těch bran včera. Ale jde to fakt jako hrozně, hrozně pomalu. Další úkoly tady mám 10 000 hráčů a rozdělal jsem si tady protegity. Každopádně z těch 100 misových tak padá 800 milionů zkušeností, 375 000 a 3000 uridia. A když jsou to ty úkoly, které jsou v podstatě 10, 20, 30, 40, tak tam je, myslím, 20 milionů cti. No, ale co bude náplní dnešního videa, tak jak jsem vám slíbil v minulém videu, tak dneska si budeme otvírat na BLKách ať už šifry, tak dekodéry. To znamená, budeme doufat, že nám padne Centurion Tyrannos, to by bylo fajn, a budeme doufat, že nám padnou nějaký fajn moduly. Protože craftění tady těch modulů je celkem dost drahý, jo, je tam potřeba 15 000 těch úlomků skoro, což je hrozně moc, a když si vycraftím ty dekodéry,
Tak tady jeden stojí 2,5. Sice je to tam jako na random, ale uvidíme. Mám na 6 těch dekodérů. Tyjo, to stojí 6 milionů kreditů, OK. A takže si je vyrobíme. A jsme bez úlomků, ale ještě tady mám 7 CPUček na Eternalky, protože jsme dělali relativně hodně behemontů. Tak, to znamená, máme teďka 3 šifry, 6 dekodérů a ještě nějaký klíče, za který ještě udělám Prometeusky. Kolik jich zvládnu udělat? Jenom 2. Nemám kredity. Aha, to nevadí. Vyrobíme si 2. Ať máme zase něco málo do peta a budeme mít radost. Jinak každopádně Irisy a Zeusy mám teďka už vlastně všechny na 16, tady ten se upgradeuje. A teď už půjdeme na Prometeusky, těch mám zhruba polovinu na 10, ale já prostě nemám ABRka, nevím, kde je mám vzít, kde je mám krást. Každopádně ještě poslední věc tady z montáže vám ukážu a to je Hydra. Respektive všechny raketomety už víceméně můžu vycraftit. Mám na ně všechny suroviny až na krystal rozvratu. A včera vzhledem k tomu, že ta hra úplně moc nefungovala, tak ty krystaly jsem nemohl prostě udělat. Nebo nemohl jsem mít ty HDsky, protože ta hra moc nefungovala. To znamená, snad v neděli, jestli ta hra bude fungovat, doděláme krystaly rozvratu a budeme mít Hydru, takže to je fajn. Tak my můžeme už asi letět na ty bedny. Budeme doufat, že nám padne něco dobrýho. Doufám, že ano. Tak, kde pak jsou? Tady. Tak, vezmem si kryptu, ono, já nevím, která je která. Tak, jenom tady máme ty attendy, což se mi úplně nelíbí. Takže dostali jsme UCHPGS. Já si tady rychle v pozadí otevřu Centurion, abych se podíval, co to je za designy, jestli je to třeba něco užitečného. Pam, pam, pam. Takže. My jsme dostali aktuálně UCHPGS, což je 15% HP a minus jeden slot generátorů. No, to není úplně nic moc, co by se mi zas tak hodilo. Takže letíme dál, budeme doufat, že dostaneme něco trošičku lepšího. Já nemám zrovna asi masky, takže hold to tady budeme muset takhle prolítnout. Tak, vezmeme si další. Prosím, chtěl bych Centuriona. Prosím, prosím. Tak, dostali jsme něco hodně podobného. Dostali jsme UC Shield HP, což je UC. UC Shield HP, taky prosím 12% štítu a minus 15% života. Tak to je za mě asi úplně k ničemu. Ale nevadí. Budem doufat, že nám teďka padne. Já bych bral fakt toho Centuriona, kdyby mi padl, bylo by to skvělý. Ale nevím, jaká je tam jako procentuální šance. Ono těch designů na toho Centuriona je asi 50. No, tohle už nevypadá zase tak blbě. UC SP2. UC SP2. UC SP2 SHD-DMG. Takže tohle je 15% rychlostí, minus 10 štítů, minus 5 poškození. No, to asi taky není úplně to, co hledáme. No. A já myslím, že další šifru už asi vycraftit nemůžu, nebo můžu. Podíváme se na to. Teď se mi to jaksi odkliklo, než jaksi nám. Kolik můžu vycraftit těch šifer? Aha, já nemám kredity. No, tak v dalším videu, jakmile našetřím kredity, který jsem teďka hodil do aukce, tak si můžeme otevřít i nějaký další šifry, no, jako tady to CBRum, nebo Cerebrum se nám určitě do budoucna bude hodit na druhou stranu, no, uvidíme.
Takže v dalším videu si můžeme tady pootvírat ještě další šifry. A teďka už jdeme na ty moduly. Takže uvidíme, co nám padne. Uvidíme, jestli nám padne něco dobrého. Já budu doufat, že jo. Tak, teď sbíráme ty červený. Chtěl bych nějaký modul na plusovýho golíka. HPX1. To není úplně moc dobrý. Takže HPX1. No, teď si nejsem jistý, který z nich jsem měl. Podle mě tenhle jsem podle mě měl. Každopádně ten nechci, takže ten restabilizuju. Ale tenhle jsem podle mě neměl. 5% zkušeností, 10% HP, ale je to Hecate, Citadel, klasická a Lightning, což úplně není to, co hledáme. To není úplně to, co já scháním teda. Takže jdeme to zkusit znovu, máme ještě 5. Tak, červenou. Tak, doufám, že teď padne něco lepšího. SPCX1, tak vezmeme ještě tady tu jednu. A poletíme se zase kouknout na port, co nám padlo. SPCX1, oba. Když by tam byla rychlost na golíka plusovýho, bylo by to super. Tady ten modul je dobrý, ale je na špatný lodě. Je tady Vega, Goliath Refree a Nostormo. A je to 6% rychlost, 8% zkušenost a minus 3% štítu. Když by mi tohle padlo na plusivýho golika, byl bych jako šťastný, ale tyhle lodě jsou prostě k ničemu. Budem doufat, že tady ten druhý modul bude lepší. Mně víceméně stačí, aby ten modul byl na nějakou loď, kterou hraju. Když tam budou špatný staty, za stolik mě to nevadí. Ježiši. Mimesis a Retiarus. To ani nevím, co je za loď, ty vole. 4% zkušeností, 8% přesnost, minus 1% damage. Tak tohle je špatný. Tohle je špatný, dámy a pánové. Máme ještě 3. Budeme doufat, když by mi padlo aspoň něco na toho plusového golíka, kromě damage, damage mám, damage úplně nepotřebuju. Tak, HPX1, samý jedničkový, to je blbý. Když by padlo aspoň dvojkový, bylo by to lepší. A SPCX1, dobrá, tak, koukám na to HP. Takže HPX1. Ježiši. Tenhle jsem měl. Jasně, jasně. No tak tohle je hrozný. Ježiši, Tartarus. Tartarus plus, pozor. Hammerclaw a Aegis obyčejná ještě k tomu. A Big Boy Solem. 13% HP, minus 1 poškození do hráčů. To taky nejsou úplně lodě, který hledám. A SPCX1. Prosím, něco dobrýho. Prosím. Tady, plusový golík. Ne. Citadel, Hammerclaw a Aegis Elite. 2%, no tohle je úplně, tohle je hrozný. Kdyby mi padla aspoň plusová Citadela, to se budu snažit vycraftit, ale ještě mi chybí troška Diametrionu. No, poslední dekodér. Aspoň X2-kovej a aspoň na něco dobrýho, prosím. HPX1, tak to se obávám, že nebude zase nic moc. Takže, prosím na něco dobrýho. Tohle jsem měl. Pane bože. Aegis, obyčejná, Defcom a Mimesis. To je hrozný. Tohle je hrozný gamble. No, tak toč vše. To nám vlastně úplně padlo úplný hovno. No. Doufal jsem, že padne trošku lepší loď, ale ne, ve finále jako čekal jsem, že nepadne nic moc úplně extra. Ale mohly padnout aspoň nějaký jako lodě, které jsou k něčemu. No.
Jako Tartarus, no, Hecate, OK, no. Jako tady ten modul není zas tak blbý, ale prostě to na jakou loď je, tak to je blbý, no. No, takže myslím si, že z tady toho openingu to bude všecko. Nepadlo nám v podstatě nic dobrýho, ale to nevadí. Do příště zase nazbírám, mám tady ještě spoustu Eternalek, takže nazbírám zase nějaký fragmenty a podobně. A příště si otevřeme snad už něco lepšího. No, jinak nevím, co bych vám ještě ukázal. Asi už moc není, co? Myslím si, že jsem vám teďka ukázal tak nějak všechny aktuality z toho účtu. Snažím se růst co nejrychleji. A tak nějak to asi jde, no. Teďka budu dělat ty stovkový mise. A nazbírám ty eternalky a možná si s nějakým dalším videem dáme i nějaký lov. Po dlouhé době dlouho jsme nebyli lovit, tak ať se taky někam podíváme. Takže já děkuju za to, že jste video zhlídli. Pokud se vám aspoň trošku líbilo, dejte like. Pokud chcete další videa z takovýhle openingu a podobně, dejte odběr a napište mi to určitě do komentů. Je to asi trošku zase zajímavý content, si myslím. A mějte se hezky. Takže se mějte a čau čau.